Já si myslím, že od začátku jsme byli lepší až na ten první gól v úvodu třetiny, kdy tam po našem propadnutí vlastně oni dali gól a akorát ve druhé třetině jsme zbytečně faulovali a dostali jsme se trošku pod tlak, ale čtvrtý gól ve třetí třetině nás zase vrátil zpátky a už jsme to kontrolovali do konce. Vzpomeneš si, kdy jsi naposledy dal hat-trick? Bylo to 2 roky zpátky po zlomení ruky, když jsem se vrátil do Frýdku, tak ve Frýdku se mi povedlo vyhlavit dát hat-trick. A jak bys to srovnal, dát hat-trick proti Zlínu versus Jihlava? Tak je to asi jiné a nevím, já jsem rád, že se mi Lejka povedlo a nevím, za každý hat-trick jsem rád, je mi asi jedno proti komu. Tento týden vlastně jsou 2 utkání, obě 2 proti Zlínu, dneska doma, ve čtvrtek proti Zlínu ve Zlíně. Dá se nějak připravit jinak na ten zápas, nebo budeš nominovaný vůbec? Jo, už vím, že budu hrát, ale asi nějak jinak se nebudu připravovat. Sice budu hrát doma, možná budu trošku agresivnější, ale ve Zlíně to je vždycky těžké a možná trošku obmění sestavu, tak jako my, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Dneska opět prořídla řada diváků. Jaké to vůbec je pro hráče nastupovat za situace, že víš, že prostě je tam 500 místo 5000? Tak je to smutný pohled trošku i pro nás, pro ty kluky, že to tam neřve, každý to chce mít asi tu atmosféru pořádnou, ale bohužel ta situace je taková, jaká je a doufám, že se to brzy zlepší a že tady bude víc lidí.